Takže čau ty lidi, já jsem Špulíček, dneska tady máme dva hosty. Filipa. Čus! Čus ty lidi! A kam pojedeme? Doprava. I go tu na doprava, ne, jak uznám své zkušenosti, hnedka to dostanu. Ale dostaneš to hnedka. Tohle to je speciál za 10 odběratelů. To prdele. Který vám to je, vyhrajeme. A i to nebude jedna bitva, nebo jo? No, já nevím. Nevím. Romane, i je to speciál. Speciál tak 45 minut, nebo hodně. Romane, je to speciál. Už jenom to slovo zní. Speciál. Potlačím tuhle tu housenku. Díky. Tam předu já zramuju vás. Má se silnější, ale teďka zatím ne, protože má slabý dělo. Jo, ty jsi silnější, což to je tohle. Hej, vyjdem tam, tam, ne, počkej ho sejmu. Až se ukážem, pojď. A musíte šousnout špeka. Já nemůžu. Uhni! Já jsem se natrfil. No, známe tě. Známe Romanovi střelby. A jeso. Yes. Jo. Já jsem se netrfil. A jo. Do zadku. Nabijím, zbývá jedna se. Já ho vidím, 10. Počkej. Ještě. Je, neříkej, já ho taky vidím. On je to dokonce i tank. Román to zapěknul. Počkej, teď střílím já. Teď střílím já. Teď já. Jo, já ho dorazím. To jo, ale to nejde. Až jde mi na stovku. Ty ho se tva prorazíš. Teďka ho dorazím. Teďka ho dorazím, teďka ho dorazím. Tak střílej. Tak do pásu jsem ho chtěl, no. No, jdeme děde, no, teď ho někdo do prdele. Kurva, jsem to dostal. Zabili tě neho, parchanti. Já jsem pohodě. Pojď ty kávečko. To prděle! Ne, já ho neprobiju. Ne, já jsem se netrefil potom do toho AMXa. No, my prvně mám řidiče. No, je jo, no, no, Roman se teda ukázal na videu. Ty vole. Vy jste amatéři. Au. A je mi se nabíjí. No, no. Je bacha na Arte, ne? Roman, ty vole. No, tak co jsi chtěl, já mám řidiče. A je mixo, tak ty nabíjí rychle. Nevíš, ty máš řidičák. No. No, na tank. Já se nemůžu otáčet. To je lepší. To ne. No. Ne. Ne. Já tam nejdu, protože mě zabije. Já tam nejdu. Hele, a tom jedou. Tom je down. Musíme jít na to AMXo. Cha, tam je lívečko. Lívko. Jo. Co je to bych dál? Opadně jen tam... Já jsem takové všichni na Elena. Já se nemůžu furt otáčit, tyvo, já se musím kopit ty. Arty, to je noob. Jo, můžu střílet. Haha. Prně, uhním. Dink. Do prdele. Bacha. Mám. Au. No jo, ano. Mě se jim kdo tady vyhraje. Kdo první přijde, tak ten dřív chcíple. Do prdele, to AMX se mě celkem sere. To teďka se tě trefil takový amorek, ne? To bych se posral, zabil mohla bych. Kdyby se tě na amorek, tak bych si mě, jak bych si mě zabil. Kámo, to by se obíkali pár. Jele. Leve. Já bych řekl, že jsme tohle vyhráli, jako v minulém videu, jak jsem to řekl. A vyhráli jsme. Počkej, to nám dává štěstí. Jo, prohráváme, takže vyhráváme. Dáme to tohle na... To nic neznamená. Pět dílů tady to dáme. Jo. Takže 50 minut, oh je. Jo. Jestli to bude pokračovat v takovém tempu, tak si myslím, že... Prale. Návedlo. Já jsem se netrefil. Přesně. Já jdu spíš na smrt. No tak. Čus. A tak tohle jsme asi prohráli. Roman, pozdravu. Ne. Pozdravu maminku. Dajky sám. Dva, jedna, leve, věď. Ty musíš si trefil osmičku svojí. To je 21 prototyp, to je omotivý. Já si čekám, až vejde buď AMXO, anebo lev. Bacha, pojede vám dozad. Poprdela. A jo. Jestli by se chtěli modit. Haha, jsem vedingl léva. Ticho. Cože, jestli by se chtěli modit, tak máte popisku videa. Nebo spíš mi napište. A to se vyplatí. Kam? Omore! Ale jemu to ale ne to.
Tak ty stíháš tam. Hele kluci, já jdu, čau. What? To je pěkná mrtvola. Jo, kam jdeš? Jo, takhle, jo, ty odjíždíš. Aha. Já jsem to myslel nějak. Hus! Romane. Romanko je... Romanko je? Ne, Roman není. Romanko není. Romanko ne. Romanko ne. Už neexistuje. Léve. Jo, velký damage. Oh, damage. A dal jsem kryťáka, že jsem mu dal buď nějakýho toho spolujezdce. Do prdele, já mám v řádu, co? Jo. Jač. Okay, já mám. Artina! Fuck. Jo, já jsem říkal, že tohle. Ale já říkal, že tohle vyhrám. Nebo když jdem o to. Lol, dobře mi. Hej, já je tady udržím. Ty. Kamo ty... No jasně, já trefím to slučko. Ty budeš... No. Já si jen nastavím a vedím gám, jo. No, jeden. No, druhý. No tak pojď tebe. Dobrý, já tobě se nastavím. Asi je. No, no, co kecáš? Jsme prohráli. No, pak jsme vyhráli. No, no. Musíte to říct před bitvou, ne v bitvě, jo? To je takový první pravidlo. Co dáme teď? Nula damage? Nula damage. Nechtěl bych. Já jsem dal 521 a tam máš 553. Tak jo, uděláme si dalšího dílu, tak zatím čau. Třeba to 10 minut nebylo.